Vyrovnání páteře. Páteř budeme vyrovnávat od spodu, podobně jako to nyní ukazuji na své ruce. Do vertikálního postavení se pak dostaneme díky aktivitě našich nohou. Tak toto vypadá v praxi. Nejprve propneme nohy a vyrovnáme páteř v úhlu sklonu naší pánve. Po vyrovnání páteře použijeme nohy k tomu, abychom se dostali do vertikálního postavení. Je zapotřebí ohnout kotníky a nasměrovat váhu do bublajících pramínků. Pojďme si to zkusit. Postavte se na čtverec a zcela propněte nohy. Tím se vaše pánev mírně naklopí vpřed. Umístěte jednu ruku na křížovou kost a druhou na podbřišek. Nyní, aniž pohnete pánví, začněte od spodu vyrovnávat páteř v úhlu sklonu vaší pánve. Vyrovnejte se až do vrcholku hlavy. Abyste se dostali do vertikálního postavení, je nyní nutné zapojit nohy. Mírně poklesněte, ohněte kotníky a váhu nasměrujte do bublajících pramínků. Zkuste to ještě jednou. Propněte nohy, vyrovnejte záda, ohněte kotníky a poklesněte. Rukou si můžete zkontrolovat, jestli je vaše páteř stále vyrovnaná. Položte dlaně na podbřišek a zkuste dýchat až do břicha. Pro někoho to může být poměrně těžký a dlouhodobý úkol. Vyrovnání páteře je pro každého jinak obtížné. Tato technika je základem pro meditaci ve stoje i pro cvičení čikung a tai chi. Je proto vhodné ji zařadit do svého pravidelného cvičení.